u okna opřená a z nahých ramen ti prostěradlo něžně stéká. Zeď mýtů zbořena, že srdce splynou v jedno, teď musíš a chceš vykřičet do celého světa. Na prahu všedních dní, za hranou svítání, zaslepení, míjíme své chvíle. Rup měníme v líc a chceme si říct, co překonáme hned a zítra snad provinile. Já oděn do lží, dívčích snů a pří, sám prý vidím svět až moc černobíle. Tvá překvapená, kouzel zbavená, toužím po tobě, říkáš Rostom.